Tak teď bude na vás hodná. První, co vás napadá. Další téma. Hry Tennesseeho Williamse. Třešně, černé třešně. Třešně, čárka. Černé třešně. Zatáhne, tak seš jako v parku okolo zámku a když se to roztáhne, tak vidíš až na nebe. Jsem se asi Dlouhánovi moc nelíbila. Ovšem to zrcadílko, to by zase ocenil. To jo. Pěknej rámeček. Duhový barvy. To je asi nějaká nová móda, že už se to nedává do normálních rámečků. Co na to tady spinka? Takhle chlupatou kočičku se bez tě nikdy neviděla. Ahoj. Ale moc zase. To mi připomíná... Jo, hele. Něco takhle chlupatýho tady. Prejšíte, jo. Be
bych mohla jít ven na nejlepší ulici ve městě. To by Louhán koukal. To beru. Takový papír na sobě, či tady jsme. Někdo umí číst. Vážená paní domácí. Černé třešně. A já, ačkoliv nemám hodinky, tak takhle vnímám, že už je půl desáté, nemýlím se? Ano. Takže já vás požádám, abyste se šli osvěžit, občerstvit, takže 35, jestli to správně říkám? Je 40. A 55, tedy za 5 minut 10 se tady sejdeme. 9. Za 5 minut 9 se tady sejdeme. Děkuji vám za pozornost. Prosím hráče, aby... Děkuji. Thank you.